Hele, tamhle jdou všichni. A i učitelé ale jdou, ne? A tamhle ty jsou i z vyšší třídy. Pojď, jde mi ukázat, jak jsme vášniví. Jakože líbat se? Jo, jakože, jak jsme to dělali doma. Dobře. A počkej, i s jazykem. Jo, i s jazykem. Jo. Tady mi něco zavlasti mě tady. Barčo, můžeš si počít propisku, prosím tě? Klasika, no. Díky. Fajn, takže tady máme testíček. Tak si dáme kámen, nůžky, papír. OK. Kámen, nůžky, papír. Pančeko? Co je? Budu mluvit za celou třídu. Jenom jestli bychom si ten test nemohli odložit na někdy jindy, protože na to nejsme vůbec připraveni. No to ale jenom v případě toho, že jste se na tom shodli celá třída. No, já bych se docela napsal. No vidíš, no tak si to napíšeme. Hele, prosím tě, můžu si půjčit to bělítko? No, tady jsou vám. Super, díky. Hele, půjčíš mi ještě to bělítko? Jo, to Díky. Ještě naposledy, prosím tě. Díky. Hele, prosím tě, půjčíš mi ještě to bělítko? Už fakt naposled. Tak si ho klidně sežer. Prosím. Parabola je kuželosečka, čili... Ty to chápeš? Dané přímě od daného bodu má konstantní vzdálenost bodu, který na té přímce neleží. Jo? Kdybyste to chtěli vysvětlit znova, tak se klidně zeptejte, já vám to vysvětlím. Co je? No, já to nějak nechápu. Tak si měla dávat pozor! Já to tady nebudu vysvětlovat pořád, že jsi to nekonečná! Už to mám. Super. Blbečci to také ještě nemají. Nezapomeňte si zkontrolovat tu prémiovou otázku u otázky číslo 11, jo? Je důležitá za 5 bodů. Obráceně, to žlutý, do pusy. No, do pusy. A teď si to takhle... Dobrý? Teď jsme hustý, dej si to taky dělej. Teď jsme dospělí. Ale děti, nežmaňte mi tam pořád. Děti, chápete co? Mně už bude 18. Mně bylo 18 hlavně, mně už bylo 18. Hele, Báru, pojď mi ukázat ten úkol. Ty, proč já jsem ho zapomněla. Čekat, já ho hned najdu. Já jsem si ho dával. Ne, nevím. Ne, já ho fakt mám ten. Tady taky ne. Ne, tak tady taky není, počkat. Ty brďo. Ne, to není ona. Ne, tak to taky není ono. Ne, tak možná do tohohle sešitu jsem se obzal. Jo, tak já ho asi nemám, ten úkol. Hele, to bylo docela jednoduchý, ne? Jo, bylo. Kolik vám vyšla ta dvojka? X rovná se 2. Jo, mě taky. Tobě? Nějak 314, 31 nebo... Hele, učila ses to? Ne, ježišmarja, mám všude tak. Jako vůbec. Čau. Máš ten gol? Jo. A dáš mi ho psát? Má ho Luboš. Luboš, jo. Hej, to máte úplně. Teď to máme my. No, tak to nestíhám, že jo, ale. Jak jste psal tu Ainu? A jo, v pohodě, snad na trojku. Tyhle, co jí je? Proč?
Jo, zítra píšem čtvrtku z matiky. Jo. Oh!